Vážení posluchači, vítám vás u knížky Vítr ve vrbách a neb žabákova dobrodružství. Tu knížku jsem načet pro nakladatelství Comics Centrum a jsem moc rád, že to šlo. A doufám, že vám se to bude líbit. Takže sedmá kapitola. Bůžek pan před branami rozbřesku. Vydavatelství Komix Centrum uvádí zcela neprodejnou fanouškovskou audioverzi knihy Vítr ve vrbách a žabákova dobrodružství. Napsal Kenneth Graham, ilustroval David Peterson, přeložila Alexandra Niklíčková. Ve studiu Midlovary nahrál mistr zvuku Jiří Kulich Novotný. S velkým potěšením načetl Jan Zadražil. Důležitá poznámka. Tato nahrávka slouží pouze a výhradně k propagaci skutečné, nádherně ilustrované knihy. Pokud by se vám ji kdokoliv pokoušel prodat, vezměte ho po hlavě holí, jako pan Jezevec. A nebo nám dejte vědět, my už si to s ním vyřídíme sami. A teď už tedy... Kapitola sedmá Bůžek pan před branami rozbřesku kde si v temném zákoutí říčního břehu prospěvoval svým tenkým hláskem budníček. Ačkoliv už minula desátá hodina večerní, nad obzorem ještě stále vyselo pár závojů světla jako připomínka uplynulého dne. Odpolední horka vyprahlého léta pomalu odeznívala pod sprškou chladných doteků krátké svatojánské noci. Pan Krtek ležel na břehu řeky, čekal na návrat svého přítele a ještě stále popadal dech z onoho rozpáleného dne, který od úsvitu až do soumraku nepřinesl ani jediný mráček. Až do večera trávil čas s pár známými od řeky, protože pan Krysa měl jakousi dlouho nevyřízenou záležitost s panem Vidrou. Když se pak za soumraku vrátil domů, zjistil, že dům je tajemný a opuštěný, po panu Krysovi ani stopy. Bylo tedy jasné, že se u Vidrových poněkud zdržel. Ještě pořád bylo dost horko a Krtek neměl ani pomyšlení, aby čekal uvnitř Nory. A tak se rozvalil mezi chladivé šťovíky a pustil se do rozjímání nad uplynulým dnem a nad tím, co všechno přinesl a jak velmi byl s tím vším spokojen. Brzy se ve vyprahlé trávě ozvaly lehké kroky pana Krysy. Konečně chládek, prohlásil, posadil se vedle krtka a tiše a zadumaně zíral do vody. Asi jste už večeřel, že? zeptal se Krtek po chvilce. O, nedalo se nic dělat, pokrčil rameny pan Krysa. Bezvečeře mě nechtěli pustit, však sám víte, jak jsou pohostiní. Starali se o mě v skutku královsky a to po celou dobu a já se přitom neustále cítil jako hlupák, protože ačkoliv se snažili nedat nic najevo, jsou celý nešťastní. Víte, pane Krtku, mají velké potíže. Malý Cvalda se už zase ztratil a oba dobře víme, jak ho jeho otec zbožňuje, ačkoliv to navenek nedává příliš znát. Myslíte to, děcko? řekl Krtek bez známky obav. Inu i kdyby, proč se hned strachovat? Skoro pořád se někde toulá a bloudí a vždycky se zase objeví. Má už zkrátka takovou povahu, ale nikdy se mu nic nestane. Vždyť ho tu každý zná a má ho rád, stejně jako starého pana Vidru. Vsadil bych boty, že na něj dříve či později narazí nějaký zodpovědný živočich a odvede ho v pořádku domů. I my jsme ho přeci jednou našli, celé míle od domova, v naprostém pořádku a v tom nejlepším rozpoložení. To ano, jenže tentokrát je to vážné prohlásil pan Krysa zachmuřeně. Nebyl doma už několik dní. Oba rodiče prohledali každý kout a nenašli po něm ani tu nejmenší stopu. Ptali se snad všech na míle daleko a nikdo ho ani nezahlédl. Pan Vidra má očividně mnohem větší strach, než dává najevo. Podařilo se mi z něj vymámit, že malý Cvalda se dosud nenaučil dobře plavat a uhodl jsem, že se obává, že se mu něco přihodilo na jezu. Proudy v řece jsou na tuto roční dobu nebývale silné a malý Cvalda to měl u jezu vždycky moc rád. A pak jsou tu samozřejmě však víte pasti a podobné věci. Pan Vidra se většinou o děti nestrachuje zbytečně. Když jsem odcházel, řekl, že mne doprovodí, prý potřebuje trochu vzduchu a protáhnout si nohy, ale já dobře věděl, že je v tom něco víc. A tak, když jsme byli konečně o samotě, jsem se ho přímo zeptal a on mi všechno řekl. Prý se chystá celou noc hlídkovat u brodu, tedy tam, kde dříve, než postavili most, býval brod. Vím, kde to je, Odpověděl Krtek. Ale proč zrovna tam? Inu. Prý právě tam učil malého cvaldu plavat, pokračoval pan Krysa. V takovém tom mělkém plivátku hned u břehu vystlaném oblásky. Právě tam ho učil i rybařit a právě tam chytil cvalda svou první rybku, na kterou byl tolik pišný. Zbožňoval to místo a starý vidra se domnívá, že ať už je kdekoliv a pokud je živý a zdravý, ubožák malý, až se bude vracet, možná zamíří právě tam. Kdyby šel třeba náhodou kolem, tak by si vzpomněl a zastavil se, na chvíli si pohrál, co já vím. A tak tam pan Vidra chodí každou noc a hlídkuje, co kdyby náhodou. Chvíli pak seděli tiše a oba mysleli na to též, na osamělého a zoufalého přítele ubrodu, který noc co noc čeká a hledí do tmy, co kdyby náhodou. Nicméně, promluvil pan Krisa po chvíli, asi bychom měli jít pomalu domů. Ale ani se nepohnul. Krysoušku, řekl Krtek, je mi líto. Ale nemůžu jít jen tak domů a vlézt si do postele a nic nepodniknout, ačkoliv vlastně nevím přesně, co by se dalo dělat. Pojďte, vytáhneme loďku a poplujeme proti proudu. Za hodinku vyjde měsíc, takže se zkusíme trochu porozhlédnout. Pořád to bude lepší, než jít spát a neudělat vůbec nic. Právě jsem myslel na to též, pokývala hlavou pan Krysa. Stejně dnes není noc na spaní, úsvit není daleko, možná se nám podaří dozvědět se něco po cestě od ptáčat a jiných jitřních tvorů. A tak vytáhli loďku, pan Krysa se chopil vesel a opatrně vypluli. Uprostřed řeky byl prout klidný a jasně osvětlený noční oblohou, ale na místech, kde vodu stínily křoviny a stromy, bylo těžké rozeznat, kde voda končí a začíná břeh a pan Krtek musel kormidlovat velmi uvážlivě. Ačkoliv byla hluboká noc, všude se ozývaly nenápadné zvuky, prospěvování, šepot a šelest nočních živočichů. Právě teď se Chile věnovali svým záležitostem a budou se činit až do rána, kdy je první paprsky slunce zaženou k zaslouženému odpočinku. I zvuky řeky byly mnohem patrnější, všechno to bublání a klapot se ozývaly mnohem blíž a častěji než ve dne. Oba přátelé v loďce každou chvíli lekal náhodně se objevující zvuk, který připomínal jasné a zřetelné volání jakéhosi výrazného hlasu. Před nimi se proti obloze rýsovala jasná a černá línie obzoru, na jednom místě obzvláště temná v kontrastu s rodící se září, jež sílila a stále stoupala. Nakonec se přes okraj spící země majestátně vyhoupl měsíc a plhal stále výš, až se i jeho dolní okraj osvobodil od země a vydal se volně na pouť noční oblohou. A najednou bylo všechno kolem jasnější. Širé lučiny i spící zahrádky, dokonce i řeka od břehu ke břehu vše dopodrobna vykreslené, zbavené předchozího nádechu tajemství a děsu, vše dokonale jasné jako za ale přeci jen úplně jiné. Jejich oblíbená a hojně navštěvovaná místa je opět zdravila, jen v docela novém rouše, jako by si jen na chvilku odskočila, převléknout se do ryze zářícího oděvu a vrátila se zase zpět s nesmělým úsměvem, čekajíce, zdaje návštěvníci i tak dokážou poznat. Pan Krysa s panem Krtkem zakotvili přímo uprostřed toho stichlého a postříbřeného království. Přivázali loďku k vrbě a vydali se trpělivě prohledávat křoviny, vykotlané stromy, potůčky se všemi jejich záhyby, příkopy a vyschlé strouhy. Pak s loďkou znovu odrazili od břehu a pluli o něco výš proti proudu, na druhý břeh. Pokračovali v pátrání za stálého svitu měsíce, jenž vysoko na bezmračné obloze zářil klidně a jasně ze všech sil, jelikož nic víc z té dálky dělat nemohl. Až zanedlouho přišel čas a musel se opět sklonit k zemi a nechat tajemnou tmu, aby se zmocnila celého kraje. A pak nastala pozvolná proměna. Obzor byl stále světlejší a pod ním se čím dál jasněji rýsovaly jednotlivé tahy polí a stromů a zase nově a zase jinak. Tajemství noci z nich po kouskách mizelo. Ozvalo se zašvitoření ptáčka a hned zmlklo, zavál čerstvý vánek a rozševelil rákosí a orobince. Pan Krysa, který byl zrovna na zádi, zatímco krtek vesloval, náhle zbystřil a zvědavě se zaposlouchal. Když to spatřil krtek, který vesloval jen mírně, aby loďka plula pomalu a oni mohli pečlivě prohlížet břeh, pohlédl na svého přítele s otázkou v očích. Je to pryč, povzdychl si pan Krysa. Tak nádherný, podivuhodný a dosud nepoznaný zvuk. Teď, když zmizel, skoro si přeju, abych ho byl vůbec neslyšel. Jediné, co cítím, je bolest. A nic na světě pro mě teď nemá cenu. Toužím jen uslyšet to znovu a zaposlouchat se navždy. Ne, zas je to zpátky, vykřikl a opět pozorně naslouchal. Dlouhou chvíli pak jen mlčel, jako by zcela pod vlivem neznámého kouzla. Teď se začíná ztrácet v dálce, řekl po chvilce. Krtku, taková nádhera. Perlivý smích, jemné, jasné a blažené volání vzdálené flétny. Hudba o níž jsem nikdy ani nesnil a ono vábení je ještě silnější než její libé tóny. Chopte se vesel, pane Krtku, není pochyb, že volá právě nás. Krtek poslechl, ale musel se podivit. Já tedy vůbec nic neslyším, řekl. Snad kromě větru, jenž si pohrává s rákosem a vrbovým. Ale pan Krysa neodpověděl, dost možná ani neposlouchal. Každý jeho smysl se zdál být rozechvělý, omámený a dočista posedlý onou tajemnou hudbou, která se zmocnila jeho nitra a jejíž melodie ho držela a kolébala jako pevné ruce dospělého malé bezmocné děcko. Krtek dále tiše vesloval a brzy připluli k místu, kde se řeka dělila na hlavní prout a dlouhé slepé rameno. Pan Krysa mírně potřásl hlavou a pomocí kormidelní páky zamířil s loďkou právě tam. Příliv denního světla nabíral na síle, že už dokonce dokázali rozeznat barvy jednotlivých květů lemujících vodní břeh. Teď, teď to zní úplně jasně, zvolal pan Krysa radostně. Určitě už to také slyšíte. Ach ano, slyšíte? Krtek náhle bez dechu samým opojením přestal veslovat. Melodie flétny k němu konečně dolétla, zalila ho jako divoká vlna, polapila ho a zcela se ho zmocnila. Když spatřil v očích přítele slzy, jen pokýval hlavou, teď už mu rozuměl. Nějakou chvíli pak jen seděli a nechali loďku volně plout blízko břehu kolem závějí fialových kyprejí, jež se o ně něžně otírali. Pak se i krtka zmocnila ona touha následovat vábení skryté uvnitř oné opojné melodie. Bezmyšlenkovitě se znovu chopil vesel. A světla stále přibývalo, ale až na nebesky nádhernou hudbu vládlo všude ticho. Neozval se ani jediný z ptáčků, kteří by obyčejně vítali jitro svým zpěvem. Jak pluli, po obou stranách je na březích obklopovala střapatá lipnice, jež se toho rána zdála až zázračně čerstvá a zelenější než kdy jindy. Ještě nikdy si nepovšimli, že by růže byly tak svěží a vrbovka tak bujná a tužebník tak pronikavě voný. Pak se začalo přibližovat klokotání jezu a oba veslaři pocítili s jistotou, že se jejich cesta blíží konci, ať už je tam mělo čekat cokoliv. Velký jez uzavíral túňku od břehu ke břehu půlkruhem pěny a vodním ohybem plným lesku a trpitu. Rozvíval klidnou hladinu kroutícími se víry, zbloudilými chomáči pěny, a lačně hltal veškeré zvuky z okolí a skrýval je pod svůj majestátní a konejšivý klokot. Uprostřed proudu ležel v trpitivém obětí jezu malý ostrůvek s břehy plnými vrbin, bříz a olší. A za nimi, jako za závojem, skrýval ostrov skromně a tiše své tajemství, dobře schované až do chvíle, než nadejde správná chvíle a s ní přijdou ti, již byli povoláni. Pan Krysa s panem Krtkem pomalu, ale bez jakýchkoliv pochyb či váhání, spíše s obřadným očekáváním, propluli zvířenou a divokou vodou a zakotvili s loďkou na rozkvetlém břehu ostrůvku. Přistáli tiše, a vydali se záplavou lučních bylin a porostu do mírného svahu, až vystoupali na úroveň říčního břehu a stanuli na sitě zeleném trávníku ohraničeném ovocnými stromy, jež vysadila sama příroda, planými jabloněmi, divokými třešněmi a trnkami. Tohle je to místo, odkud zní píseň mých snů, místo, odkud hraje ta božská hudba zašeptal omámeně pan Krysa. Tohle je posvátné místo a právě tady ze všech míst na světě najdeme jeho. V tom pocítil krtek bázeň. Pod jejíž váhou byl náhle každičký sval v jeho těle jako stvarohu. Její síla mu sklonila hlavu a vkořenila nohy hluboko do země. Nebyl to strach, cítil se stále klidný a šťastný, ale spíše úcta, která ho ochromila a polapila. A on, aniž by cokoliv spatřil, věděl, že nablízku je jakási vznešená bytost. S velkými obtížemi se přiměl, aby se rozhlédl, kde je jeho přítel. Spatřil ho, jak se krčí po jeho boku, zasažen stejnou silou a celý roztřesený a kolem nich ve větvích stromů, hustě osazených ptactvem, dále vládlo ticho a denní světlo stále přibývalo mílovými kroky. Krtek by se možná ani neodvážil pozvednout zrak, ale stále slyšel ono rozhodné a majestátní volání, ačkoliv vzurčení flétny mezitím zcela utichlo. Věděl, že musí uposlechnout a pohlédnout svým prostým okem smrtelníka na věci jiným skryté, i kdyby ho v tu chvíli měla popadnout a odvléct sama smrt. A tak rozechvěle poslechl a zvedl pokorně hlavu. A tam, uprostřed právě nastalého jasného rozbřesku, při němž příroda s lícemi zrudlými v nebývale krásných odstínech, jako by sama na chvíli zadržela dech, Pohlédl přímo do očí přítele a ochránce. Na jeho přísný, zahnutý nos mezi dvěma vlídnýma očima, jež na ně na oba dobrosrdečně zhlíželi. Spatřil, jak se koutky jeho úst napůl pozvedly v úsměvu, spatřil vzdouvající se svalstvo na jeho paži, spočívajícímu na hrudi, a spatřil, jak jeho ruka stále ještě svírá panovu flétnu, kterou zrovna odtrhl od stále po otevřených úst. Spatřil půvabné křivky jeho chlupatých údů, rozprostřených v uvolněné póze na travině a nakonec spatřil přímo mezi jeho kopítky malého, vykrmeného a buclatého vidrýska, jak hluboce, klidně a spokojeně spí. To vše spatřil v jediném krátkém okamžiku, bez dechu a v omámení, zcela jasně proti raní obloze a přesto se jeho srdce nezastavilo a přesto se nepřestal jednoduše a pozemsky divit. Pane Kryso, našel konečně dost dechu, aby zašeptal, bojíte se, jestli se bojím? zamumlal pan Krisa a s očí mu svítila nevyslovitelná láska. Bát se jeho to nikdy, nikdy, nikdy. A přece, a přece, ach pane Krtku, tolik se bojím. A na to pak oba svorně poklekli, sklopili hlavy a projevili tomu stvoření svou nejhlubší úctu náhle se nad obzorem proti ním zjevilo obří zlaté slunce a jeho první paprsky, vystřelené napříč luční travou, zasáhly oba přímo do očí a oslepily je. Když se po chvilce opět vzpamatovali, kouzelný výjev byl pryč a vzduch byl plný ptačího zpěvu, jímž opeřenci radostně zdravili úsvit. Tiše hleděli před sebe, a v duchu si zoufali nad tím, že se ten překrásný obraz před nimi rozplynul, když v tom se nad vodou zvedl rozmarný vánek, zatančil na hladině, pročísnul větve osiky, zatřásl orosenou šípkovou růží a něžně a konejšivě je pohladil po tváři. A ve chvíli, kdy se jich dotkl, na všechno zapomněli. Přesně tak totiž laskavý polobůh odměňuje ty, jimž dovolí, aby ho spatřili, když se rozhodne pomoci jim darem zapomnění. Jinak by v nich vzpomínka zapustila kořeny a rostla a nakonec by docela zastínila veškerou radost a potěšení ze života. Navždy by je pronásledovala a zcela pokazila pozemské bytí všech těchto tvorů, zatímco zapomnění jim umožní opět se radovat a žít bezstarostně jako dřív. Krtek si protřel oči a pohlédl na pana Krysu, který pro změnu poněkud zmateně hleděl na něj. Omlouvám se, ale o čem jste to právě mluvil? zeptal se. Mám dojem, že jsem říkal, vypravil ze sebe s námahou pan Krisa, že tohle je to správné místo a že tady ho určitě najdeme a koukněte, tamhle je, ten malý nezbeda. A s radostným výkřikem se rozběhl k dřímajícímu cvaldovi. Ale krtek zůstal ještě chvíli stát v zamyšlení, stejně jako každý, kdo se zrovna probudí z překrásného snu a zoufale se pokouší si na něj vzpomenout, ale myslí mu bloudí jen matný odlesk jeho neskutečného půvabu. A to až do chvíle, kdy i ten nenávratně zmizí a snílek se musí smířit s krušným a necitelným probuzením do všedního světa. A tak i pan Krtek po krátkém zápolení se svou pamětí potřásl smutně hlavou a vydal se za panem Krysou. Cvalda procitl a vesele výskl, když spatřil přátele svého otce, kteří si s ním poslední dobou tak často hrávali. Ve vteřině však jeho malá tvářička zvážněla a on začal zmateně pobíhat kolem dokola s prosebným nářkem. Prohledával mítinu a neúnavně pátral, stejně jako malé děcko, jež usne v náručí své chůvy, ale probudí se zcela opuštěné na neznámém místě a začne smíčit po všech koutech a skříních a běhá z jedné místnosti do druhé se stále vzrůstajícím steskem v srdci. A Cvalda se rozhlížel a hledal, až nakonec přišla ta neodvratná chvíle, kdy své pátrání vzdal, posadil se a beznadějně a usedavě se rozplakal. Krtek se rychle rozběhl utěšit vidří mládě, ale pan Krysa se zamyšleně rozhlížel a podezřívavě hleděl na stopy kopit v travním porostu. Bylo tu, bylo tu nějak Velké, velké zvíře. Mumlal si pro sebe a přemýšlel a dumal. A z nějakého důvodu byl velmi dojat. Tak už pojďte, pane Kryso! zavolal na něj Krtek. Pomyslete na toho chudáka, pana Vidru. Určitě ještě čeká ubrodu. Malý Cvalda se brzy utěšil, když mu slíbili, že se bude moct projet v opravdové lodi pana Krysy, načež ho odvedli ke břehu, bezpečně usadili mezi sebe na dno loďky a odrazili. Slunce se mezi tím vyšplhalo ještě o něco výš a notně se oteplilo. Ptáci veselé a zcela nerušeně prospěvovali a květiny na ně usměvavě kývaly z obou břehů. Přesto se však všem třem zdálo, že jsou jaksi méně barevné a pestré než na jiném místě, kde je viděli docela nedávno, ale kde přesně, na to už si nedokázali vzpomenout. Když se opět napojili na hlavní koryto řeky, vypluli dál proti proudu, k místu, kde věděli, že bude stát na své smutné stráži jejich přítel Vidra. Když se přiblížili k dobře známému brodu, krtek vytáhl loďku na břeh. Pak vysadili cvaldu a nakázali mu, aby šel za otcem pěšky po staré potahové stezce. Ukázali mu směr a naposledy ho přátelsky poplácali po zádech. Tiše sledovali, jak si spokojeně a důležitě vykračuje. A ušel ještě kousek, než uviděli, jak náhle zavětřil a na to se jeho kolébavá chůze změnila v klátivý poklus, při kterém se natěšeně kymácel a výskal. Když se pohledem přesunuli o kousek výš proti proudu, spatřili pana Vidru, jak celý stuhlý vyskočil od brodu, kde celé hodiny otupěle a trpělivě čekal, a zaslechli jeho překvapené a radostné volání, jak se na stezku prodíral olšovým. A pak se krtek jediným mocným pohybem vesla odrazil od břehu a nechal říční proud, aby je oba. S panem Krysou odnesl zpátky tam, odkud připluli, spokojené, že jejich záchraná výprava byla úspěšná. Cítím se podivně unavený, pane Kryso, řekl Krtek, a jak loďka plula, opřel se vyčerpaně o vesla. Možná je to tím, že jsme byli vzhůru až do rána, ale tomu se mi nechce věřit. Touhle roční dobou přece probdíme téměř každou noc? Ne, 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 je to jiné. Mám pocit, jako bychom právě prožili něco velmi krásného, ale zároveň děsivého, ale přitom se nám vlastně nic zvláštního nepřihodilo. Možná jen něco nečekaného, nádherného a úžasného, mumlal si pro sebe pan Krysa. Opřel se v loďce a zavřel oči. Cítím se úplně stejně, milý krtku. Jsem k smrti unavený, ačkoliv mé tělo je svěží. Máme štěstí, že nás domů zanese prout. Není to skvělé cítit zase, jak se vám zakusuje sluníčko až do morku kostí? A slyšíte ten vítr, šumící v rákosí? Je to jako taková vzdálená hudba přikyvoval ospale krtek. Přesně to jsem si říkal, bručel zasněně a malátně pan Krisa. Je to jako rytmická melodie, která se může opakovat do nekonečna, ale má i slova. Sama se totiž ve slova mění a zase zpět tu a tam nějaké zachytím a pak už je to zas jen melodie a nakonec nic než jemné ševelení rákosu. Máte opravdu skvělý sluch, podotkl krtek smutně. Já žádná slova neslyším. Tak počkejte, já vám je odříkám, řekl pan Krysa s očima stále zavřenýma. Už zase se objevují, tiše, ale zřetelně. Bázně tvé tě zbavím zlý zažehnám sen. Zříš mých kouzel jas, až nadejde čas, pak však zapomeň. A teď se borem ozývají rákosy, zapomeň, zapomeň, vzdychnou. A všechno se ztrácí v ševelu a šepotu. A pak se zase vrací slova. Tvé údy před bolem chráním, když v pasti polapen. Jak pryč s tebou spěchám, tak spatřit se nechám, pak však zapomeň. Veslujte blíž krtku, blíž k tomu rákosí. Je špatně rozumět a stále to slábne. Léčím a chráním ty malé, v lesních tmách nalezené. Každého obvážu, cestu mu ukážu. Pak však zapomene. Jen blíž, krtku, blíž. Takhle nic neslyším. Ta píseň se mi ztrácí ve všem tom rákosovém ševelení. A co ta slova znamenají? Podíval se Krtek. Nemám tušení, řekl pan Krysa. Opakoval jsem je přesně tak, jak jsem je sám slyšel. P pozor, už se zase vracejí. A tentokrát naprosto čistě a zřetelně konečně si poslechneme celý ten popěvek, prostý, procítěný, dokonalý. Inu, no, tak jsem s ním, povzbudil ho krtek poté, co několik minut marně čekal a bránil se spánku v horkém slunci. Ale odpovědi se nedočkal. Pohlédl na svého přítele a pochopil. Pan Krysa se šťastným úsměvem na tváři stále jakoby naslouchající vzdálené hudbě, totiž dočista usnul.